Čau lidi, já jsem Magic 32. Vítejte při mém tutoriálu na to, jak udělat mejdlo. Takže si napustíte kelímek s vodou. Tady je voda. Pak si dáte kelímek s Herkulem. K tomu potřebujete čistého kokota. No, tak nalito a flusnete do toho Herkula. Tak, pak to zředíte. A zamícháte. Takže jak takhle to zamícháte. A máte to hotové. A jestli byste to chtěli pobarvit, tak můžete asi doporučit vodovkou spíše. A jinak se dá ještě do toho pro vůni nalejt voda nebo nastříkat to voňavkou. Počkejte, tady kolega to podrží, viď? Bude natáčet zatím ten kelímek a já skočím pro voňavku. Tutoriál na kokotí.cz. Takže voňavka Adidas. Tak. Nádhera. Tak a náš tutoriál na mýdlo je hotový, takže lidi, když tak to lajkněte a no to by stačilo. Lajkněte to video a dejte odběr na kanál. Takže ahoj!